Vzhledem k mojí situaci, kdy řeším únos svého syna do ústavu, který byl nastal na základě protiprávního usnesení okresního soudu v Chrudimi. Chtěla bych se informovat na možnosti dohledu nad okresním soudem v Chrudimi a v Pardubicích, odvolacího soudu. Jak mám v této věci postupovat? Musíte nám ten váš podnět dát hlavně písemně. Písemně už ho máte. Aby jsme se tím mohli začít zabývat. Můžete nám na Vyšehradskou 16 na Prahu 2. Prosím? Vyšehradská 16 Praha 2, adresa Ministerstva spravedlnosti a pošlete nám to. Dobře, já už jsem vám to posílala, informace ode mě máte, posílala jsem je e-mailem prozatím. Tak mi řekněte vaše jméno a se podívám, jakou to dostalo značku. Jaroslava Ryšková, RY. Posílám vám k tomu informace průběžně. Jaroslava. Tak to můžete poslat ke značce 174/2022. Ano. Pomlčka ODKA. Pomlčka DOH. Dobře. A když to má takhle značku, tak jaké kroky potom vy činíte v té věci? Pokud se dívám na to vaše podání, všechny nám posíláte na vědomí. Že jste nám poslala návrh třeba na předběžné opatření, to jste adresovala i soudu. Ten vaše podání k nám jsou jenom na vědomí a nikdo je neřeší. Od vás žádná žádost nepřišla. No, tak já to tam dávám ke konání kompetentním osobám, k rukám a konání kompetentním osobám. To neznamená, že to je... do průběhu soudních řízení žádným způsobem. Takže tak samozřejmě... chodí i jiným, tak máme založen spis pouze na vědomí. V pořádku. Od vás žádná žádost, jako na ministerstvo, nepřišla oficiální. Víte co, já jsem občan České republiky. Česká republika má 2 miliony zákonů. Nějaký osobní pomoc, tak napíšu žádost a napíšu mu do žádosti, co se mi událo a co bych potřebovala a s jakou žádostí se na tu organizaci obracím a pošlu to jenom té organizaci. Takže jestli máte něco už připraveno, pošlete nám to, ale s oslovením, že je to pro pana ministra. Ano. Řeknete tam ten váš příběh a kde si myslíte, že se stala chyba, jaký chcete nápravy a my vám potom napíšeme, nebo pan ministr, co se v té vaší věci dá ze strany ministerstva dělat. Aha, dobře. A vaším úkolem je tedy... advokátem. Prosím, žádala jsem... Jenom průtahy soudním řízení a chování soudních osob. Nijak jinak my nemůžeme vůbec zasahovat do průběhu soudních řízení, protože se řídíme zákonem o soudech a soudcích. Zkuste se obrátit na Českou advokátní komoru, poskytuje bezplatný právní poradenství. Zkuste se s někým o té vaší věci poradit, abyste věděli, jaký úkony můžete činit a nemůžete v tom vašem řízení, co všechno dělat, jaký navrhovat důkazy a kroky. Tak důkazů mám dostatek a ty předkládám stále. Nicméně problém celé české justice, který vám teď osobně sděluji a o kterém jistě dobře víte, je, že zkrátka nežijeme v právním státě. My nežijeme v demokraticii. Já nebudu polemizovat tady o těch vašich úvahách. To nejsou moje úvahy, to jsou moje osobní zkušenosti a nejsou jenom moje. Jo? Já znám a kvůli ochraně osobních údajů už dál nemůžu s vámi pokračovat hovoru. A to z jakého důvodu?